No a vlastně na úplný závěr bych ještě řekla vám uvedla jako příklad asi teď nevím, jestli 3 nebo 4 rostliny, které se už dostaly léčivý, které se už dostaly i k nám. A je to například tenhle strom, který se jmenuje Spondias mombin a říkají mu v Amazonii ubos nebo obo. A právě i u nás už jako často narazíte na různé produkty, které jsou buď už vyrobený z těch amazonských rostlin, nebo prostě mají jejich součásti, nebo jsou to nejrůznější kapsula. Tak. A právě tady ten mombín, tady vidíte, jak se třeba často i používá, jak má vlastně ten strom zjizvenou tu kůru těma častýma zářezama. A ten se například jako osvědčil hodně, jako on má třeba hodně takový svíravý účinky, staví krev a tak dále, ale hlavně se ukázal jako velice účinný při nejrůznějších ženských onemocněních, ať už to jsou různý třeba cysty nebo různý onemocnění vaginální nebo prostě nejrůznější problémy spojený právě s ženským ústrojem, tak na to se třeba tady ten Spondias mombin ukázal jako velice účinný. A koukala jsem právě, že se třeba to už prodává i u nás, jako snad i na nějaký možná snad žaludeční potíže, já teď už ani přesně nevím. Tohle je třeba Dracontium loretens, říká se tomu Hergonsacha. A to je právě nádherná ukázka toho, jak často ty léčivé rostliny jakoby jsou používané na základě určitý podobnosti. Jako říká se tomu, že to je jakoby vzorová rostlina, že vlastně si tam vidíte ten stonek, že to vypadá jakoby vlastně kůže hada trochu, jo, takhle takový ten útlej stonek uprostřed. A ta rostlina se skutečně používá jako protijet proti hadímu ušpnutí a vykazuje to velice dobré účinky. Často třeba indiáni, například u Kainů jsem se setkala s tím, že oni třeba když jdou lovit nebo jdou na nějakou delší výpravu do pralesa, tak se ošlehají hlavně nohy tím listem. Ono se to nezdá, je to jakoby jeden list, který je takhle jako hodně členitej. A pak se musí otočit směrem na východ a vlastně odhodit to za sebe a už se neotočit a pokračovat jakoby dál. A tvrdí se, že právě jsou tím chráněný proti tomu hadímu ušpnutí. A ono to tak i skutečně je, protože aniž vlastně ty indiáni samozřejmě neznají nějaký účinný látky těch rostlin a chemický rozbory, ale opravdu je možný, že vlastně jakoby ta rostlina jakoby odpuzuje ty hady a tak, protože to opravdu obsahuje nějaké látky, že bylo v moderními výzkumy zjištěno, že to já teď jako nechci příliš zabrusovat do toho, já nejsem žádný medic, ale že to právě rozkládá nějaký proteázy, které jsou součástí toho hadího jedu, jo. Takže vlastně to opravdu ty účinky má. A i to, když je to cítit z toho člověka, tak to odpuzuje. Mimochodem ta rostlina taky je už součástí různých evropských jakoby, léků nebo jakoby přírodních lékáren a často se právě používá na podporu imunity a dokonce se testuje prý úspěšně proti viru HIV. Dalším příkladem je třeba takzvané oche, což je jeden z fíkusů, Ficus insipida, a ten je zase velice účinný proti nejrůznějším střevním parazitům a tak dál. A často se používá právě na pročistu střev a vůbec jakoby trávicího traktu. Musí se používat velice opatrně, protože i ta pryskyřice je taky toxická, ten latex. A taky vlastně si získává spoustu pozornosti už i jakoby té západní medicíny a tak dál. Tohle je asi jakoby nejslavnější ze všech amazonských rostlin dneska jakoby v té západní
medicíně je to velká kora, nebo Unia de Gato si taky říká kočičí dráp, latinsky to Uncaria tomentosa, a ta už, ty jste už určitě slyšeli, protože ta se používá právě hodně, jakoby, je to takový, jak v tinkturách, tak v čajích, je to hodně hořký a taky se říká, že je výborná třeba právě jako podpůrný lék při různých nádorových onemocněních, protože to taky jakoby velice jakoby podporuje a nabuzuje imunitní systém. Právě tyhle hity různý, jako kdy často právě mají velice jako neblahý účinek na tu amazonskou přírodu, protože tam vlítne spousta hledačů, který prostě zatím vidí velký peníze a velký biznis a třeba ani nerespektují vůbec nějaký území jako teritorie, třeba indiánský a tak. A jsou schopní prostě tu rostlinu opravdu třeba téměř vyhubit v té volné přírodě. Ale zase je vidět, že prostě ta amazonská přírodní lékárna je opravdu neskutečně jakoby bohatá, možná tam čeká ještě spousta nejrůznějších pokladů i právě pro naší civilizaci a naše civilizační choroby. No, já bych asi tímhle jako skončila. Ještě jsem vám tady přinesla ukázat pár věcí. Tady to jsou vlastně jekvanský artefakty, kdy tohle soška právě, která má znázorňovat šamana v tom stavu koncentrace. Tohle je taková jakoby šamanská maska jekvanů. Tady máte sošku jaguára, potom křestědla, které se třeba často taky používají při těch šamanských rituálech. A pak tady třeba máte jako pár ukázek těch šikivských ornamentů. No. A kdybyste teda, jestli máte nějaké dotazy a tak dále, tak se ptejte. Já vám jinak teda děkuju za pozornost, že jste to vydrželi.